Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska tady mám značku Nobles a nebo respektive teda balíček z Nail Service, za který strašně moc děkuji. Už jste u mě tady Nail Service mohli vidět, co se týče frézek a vlastně štipek na manikuru. A dneska tady mám něco i z materiálu, ale k tomu se dostaneme. Měla jsem tam nějaký zdobeníčko v balíčku, takovýhle tyhle ty zlatý jemný folie. Je to trošku něco jiného než takový ty alufolie. Tohle to je taková, jak kdyby taková jemňoučka, jako folie taky. Prostě funguje trošičku jinak. Uvidíme, jestli zvládnu v tomhle videu vám to i ukázat. A tyhle ty nádherný ornamentový nálepky. Ty jsou naprosto boží. Krásný. Já trošku bojuju s tím, abych tohle něco takového namalovala na ty nechty, takže tohle je pecka. Mám tady štětec, vyčetla jsem, že je to na barevný gel od značky Rublov. Nevím, jestli to čtu správně, vím, že tahle značka má vyhlášený štětce Detailery, který bych taky jednou strašně ráda vyzkoušela. Zatím jsem se k ním nedostala, nicméně tohle je teda štěteček na barevný gely a jsem teda na něj velmi, velmi zvědavá, protože má hrozně uzoučký tadyhletu, můžete to vidět, že fakt jako ten jazyček úplně na konci je fakt úplně placatej. A vypadá to teda, že bude dobře se s ním barva nanášet pod kůžičku. Má i hezky dlouhý ty štětinky. Je teda syntetický, tady píšou. A já vám potom ukážu, protože je to úplně nový štětec, tak i jak se o takový štětec postarat, když přijde takhle úplně nový a zároveň si teda i zkusíme něco nanést. Ne teda asi úplně na nechty, protože nemám na jaký teď v tuhle chvíli, ale aspoň na typ to určitě vyzkoušíme, ten štěteček. Pak tady mám jejich systém nalepovacích pilníků, je tady plastová základna a k tomu tyhle half moony. Já osobně half moony používám úplně nejraději a plastový základny tež, spíš než právě ty kovový, protože ty kovový jsou pro mě do ruky dost těžký a half moon tvar mi prostě vyhovuje tím, že se nechá krásně dostat kolem kůžičky. Tady teda tohle je se stovkovým gritem, jakoby stovková hrubost a je tam teda základna a 5 náhradních těch nalepovacích pilníčků. Musím teda říct, když už mám teď trošku něco i vyzkoušeno z této kategorie, takže ty nalepovací mi vyhovují asi víc než takový to nasouvací, takže jsem ráda, že tohle je právě nalepovací systém, kdy vlastně ty pilníčky se nechají nalepit klidně na obě strany toho pilníku, ale myslím si, že je to aj zbytečný, že bude stačit jenom na jednu. No a k těm materiálům začnem asi tím prvním, co je potřeba. Je to tenhle ten UV bonder, což je vlastně podkladový gel, normálně jako podkladová báze. Není to jako gel laková báze, protože samozřejmě je v kilím, není v lahvičce. Ty gel lakový báze v lahvičkách bývají pružnější, tohle to bývá trošku pevnější, co je jakoby, co mám osobně teda vyzkoušeno, nevím, jak konkrétně u tohohle to bude, ale něco takového bych si určitě typla a je to teda pod všechny stavební materiály, jako podkladová báze prostě. Na tom asi nemám úplně co ukazovat, je to celkem řídký, nanáší se to štětečkem a většinou se tyhle ty báze, co jsou takhle v kalíškách, tak se nanášejí tím způsobem, že se do nechtu vmasírujou nějakým zvlášť štětečkem, že se jako nenatírají jako gelakový báze, ale vmasírovává se to. Pokračujeme stavebním materiálem. Mám tady 3 gely. Mám tady tyhle ty cross gely, což jsou gely, které v sobě mají skelný vlákna. A pak tady mám tenhle ten klasický jakoby stavebák, ale měl by to být jakoby jelly gel, který by měl být jakoby tixotropní, myslím, že se to tak jmenuje, že se tomu tak říká, kdy vlastně s tím gelem, když se pracuje, tak on se chová jako samovyrovnávací, ale jakmile se s ním přestane pracovat, tak stojí na místě. Má hezkou takovouhle růžovou barvičku, myslím si, že třeba na Baby Boomer by mohl být úplně krásný, i jako nastavěný Baby Boomer. Tak uvidíme, jestli, jak říkám, budu mít možnost to vyzkoušet. Aspoň na typu bych ráda, protože na nechty teď fakt nemám jako komu. Až třeba v dalších videích v budoucnu, to je jasný, že určitě si to ukážeme, protože já s těma materiálama budu chtít pracovat, budu si je chtít pořádně oskoušet. Takže to je teda jelly gel, tixotropní. A pak tady mám teda ty dva s těma skalnýma vláknama. Odstín Natural Pink, což je takováhle krycí růžová, bych řekla, ale je to docela jako tělový, ale samozřejmě má to nějaký takový nádech do růžova. Ty vlákna v tom jsou i docela jako vidět, ježiš, to jsem dobytek to otevřela takhle na prasáka. Nicméně myslím si, že potom při té modeláži tam absolutně jako cítit a vidět nebudou v té modeláži. Je to takový ten typ gelu, kdy když do toho, já vám to ukážu, když do toho hrábnete, tak ty vlákna tam jsou vidět.
Jo, vidíte je? A jakmile to nechám stát, tak ono se to tak vyrovná a ty vlákna se schovají, že tam najednou absolutně vidět nejsou. Což je super, je to teda samovyrovnávací gel, což je taky vždycky dobře. Vypadá, že je takový střední konzistence, že i mě, která moc právě ještě neumím s hustýma gelama, že by se mi s tím mohlo pracovat dobře. A ještě koukneme teda na ten druhý odstín, doufám, že se mi to podaří otevřít míň na prasáka než tenhle ten. A to je teda Milky Builder, tak jsem zvědavá, jestli bude jako mléčnej bílej, anebo mléčnej růžový, protože tady u těch Milky to mývají značky jakoby prostě většinou tak, že někde je Milky mléčnej bílej a někde je Milky právě prostě světlounce růžovej, klidně takový polotransparentní. A tady je to bílá, tak jo, to je super. Mléčný bílý gely mám ráda, ale zase se mi to nedaří otevřít, nevadí, možná to nechám jen tak, takhle. Zase je to vlastně úplně to stejný tou konzistencí, kdy já do toho hrábnu, ty vlákna tam jsou vidět a ono se to během chviličky krásně vyrovná. To je bomba, myslím si, že tyhle gely mi budou vyhovovat, jsem zvědavá na výdrž, použiju je samozřejmě potom, až budu někomu dělat nechty. Já si myslím, že to video bych mohla nechat tohleto, až mi někdo přijde na nechty, na kom budu moc natáčet, takže bych to jako zkusila. Právě i s tou bází, se všem prostě, co je jako k tomu potřeba. Koukám, že sice žádný tekutiny nebo takhle nemám, ale tak Nail Prep bývá u většiny značek stejný, tak bych to zkusila jenom třeba s Nail Prepem. No a to jenom tak přemýšlím nahlas a zase video zdržuju, samozřejmě, jako vždycky, to znáte. A pak tady mám ještě dvě barvičky. Já jsem si totiž nejdřív myslela podle konzistence, když jsem to otevřela, že to jsou taky nějaký stavební třeba báze nebo tak, protože jsou hodně hustý. A vyčetla jsem teda, že nejsou, že to jsou gel laky. Mám tady 76, což je taková tmavá a hnědá, nebo tmavá hnědá, ona je taková hnědošidá a má v sobě jemnou perleť. Vypadá moc hezky. Ta perleť je jako do stříbrna, není to takový, to většinou bývají do zlata a tak, tohle je takový do stříbrna. A teď teda, když na to koukám, tak ta konzistence je už trošku jiná, než když mi ten balíček přišel. Samozřejmě já jsem to otvírala hned, chtěla jsem říct za tepla, ale spíš jakoby hned za studena, hned co mi to přivezli. A protože jsem samozřejmě ženská zvědavá. No a druhou barvičku mám právě tuhle tu neonku. Koukám, že mám trošku takový křivější štěteček, ale to asi nevadí ničemu. No a ta se mi právě taky při prvním otevření zdála daleko hustější, ale fakt to bylo asi tím, že to bylo studený, protože když to přivezli, tak to měli někde na autě, že jo. A tak samozřejmě to prostě chvilku někde stálo asi v zimě. No a poslední věc, tady mám tenhle ten top finish, který je Glamour Shine. A do toho už jsem taky koukala a je úplně hustý, hele. Tam je úplně mega třpitek, jak velkých, tak malých. Žádný takovýhle top coat doma nemám a ani jsem teda osobně u žádný značky ani neviděla. Nevím, jestli některá značka má, třeba jo, třeba zrovna jako má, ale já jsem to fakt nikde neviděla. Líbí se mi, že ty třpitky tam jsou hodně, že nejsou to tak, není to takový ten typ vlastně finish gelu nebo jakoby top coatu, kdy ty třpitky sedí na dně a musí se s tím hodinu klepat, aby se vůbec do toho dostali. Takže tady jsou fakt jako v celém tom gelu, což je pecka. Já teda nemám na čem to teď honem zkusit, ale zkusím to aspoň takhle jako jú. To je krása. Co myslíte? Mně se to líbí teda moc? Padá to hezky. Přes jakoukoliv barvičku to bude určitě bomba. Ty jo, to vypadá pěkně. Takže tak, takže to je teda Nail Service a jejich materiál. Já si to sundám a půjdeme si dát teda na vzorníček ty barvičky a možná i zkusím ty gely na vzorník, abych viděla teda tu konzistenci, jak se mi s tím bude pracovat. Tak, prvně tady mám teda tu 76 s tím, s tou jemnou perletí. Jsem osobně hodně zvědavá na to krytí. No, vypadá to, že na dvě tenký vrstvy bude úplně na pohodu. Já jsem tím teda neproklepala sem ty gel laky. Nevím, jestli je to úplně nutně potřeba, když tak na tu druhou vrstvu ještě to zkusím proklepat, jestli by to něčemu nepomohlo, protože kolikrát ty gel laky potřebujou proklepat. Ale jako tak to krytí je úplně krásný, úplně v pohodě. Zrovna je to takový ten typ toho gel laku, nebo spíš teda té barvičky, kdy i když je v tom nějaká taková ta perleť, tak spousta nechtařek perleťový barvy nepoužívá rádo, protože to, když se to nanáší, tak to nechá takový ty čmouhy, takový ty čáry vyloženě z té perleti. Ale tohle to nedělá, v tom je fakt jenom takový jemňoučkej šimr a vypadá to super. Já jsem to proklepala a dáme teda ještě druhou vrstvu. Nevím, do jaký míry na tom telefonu to je nebo není vidět, ale nicméně ta druhá vrstvička nebo respektive to, že jsem to proklepala, asi nemělo úplně efekt vyloženě. Asi byl ten gel lak v pohodě i jakoby nepromíchaný. A
Je to super, protože takovýhle odstín ještě žádnej teda doma nemám. No a koukneme teda i na tu 177, což je ta neonová oranžová, ale ona je taková zvláštní, takovýhle odstín taky nemám. Já těch neonek mám poměrně dost, protože holky mi je jako nosejí, ale takovýhle ještě myslím nemám. No, to krytí je bombový úplně. To můžete asi vidět, si myslím, i na tom telefonu, že fakt jako používám čirý lízátka a je úplně vidět, že to jako kryje úplně pěkně. Akorát ten štěteček, jak je trošku zahnutý, tak se mi s ním nepracuje až tak úplně dobře. Ale ty gelaky jsou dost hustý i na to. Kdybych třeba chtěla si dát trošku třeba nanehet a právě třeba tím štětcem, co jsem dostala na ty barvičky, tak to tím jakoby nanejst. Občas to u některých gelaků dělám, kdy třeba mám v tom gelaku jenom takovej ten tenkej liner a chci to dát na celý nehet, nechci s ním dělat jenom jako linky na nehtech, ale chci to dát na celý, tak v tom případě si dám trošku na nehet a pak to právě nanesu štětcem normálně na barevný gely. Takže s tímhle by to šlo určitě taky, ale myslím si, že to je spíš jako jenom jednotná taková nějaká vada nebo tak, anebo je to dost možný, že třeba jak jsem ten gelak i já otevřela hned, co mi přišel a bylo to ještě studený a pak jsem to dala zpátky do té lahvičky, že jsem si to tím mohla i já třeba poškodit, takže to je jako taky varianta. Dám ještě i teda druhou vrstvičku, která ale by asi na ten vzorník nebyla nutně potřeba, ale na reální nehty taky dávám dvě, tak si i tady dám dvě. Vytvrdilo se to úplně v pohodě, i když je to vysoce pigmentovaná barva, tak se teda protvrdila úplně v pořádku. Super. Ještě si chci dát na vzorník i ten top coat, protože já to mám takhle s top coatama třpitivýma nebo nějakýma efektovýma, že si je dávám i na vzorník, i jenom takhle jakoby na ten průhlednej, aby to šlo přiložit přes jakoukoliv barvu a mohla jsem těm holkám ukázat, jak to reálně na těch nehtech bude vypadat, když jim to prostě na to dám. Ten je boží. Z tohohle mám fakt radost. A připomíná mi hodně teďkon takový ty moderní gely, kdy jsou rovnou stavebáky namíchaný s takovýma velkýma třpitkama, tak mně se ty gely jako takový nelíbějí. Ale myslím si, že tohle je super právě varianta, právě třeba pro mě, kdo ty stavebáky nechce pořizovat, protože se mu nelíbí. Ale ten top coat půjde právě jak přes nějakou kamufláž, tak i přes barvičku, takže skvělý. A navíc, jak tam jsou ty velký třpitky, tak pořád můžete vidět ten odlesk toho světla, že je vlastně úplně krásně rovnej, že ty třpitky v tom top coatu vlastně neudělaly žádný objem, žádný hrbolky nebo tak. My se mezi tím zbudilo dítě, takže zbytek tohohle videa dojedeme s voice-overem. Každopádně mrkneme teda na ty stavební gely. Tohle je ten v odstínu Natural Pink a má v sobě ty fiber vlákna. A já teda musím říct, protože v tuhle chvíli, když tomu dělám teď ten komentář k tomu videu, tak už ho používám nějaký třeba dva týdny. A musím říct, že se mi s tím gelem opravdu skvěle pracuje. Úplně výborně se mi s ním dělají i kratší nehty, kdy s ním zvládnu v pohodě modeláž bez pilování, ale i dlouhý nehty, kdy třeba potřebuju i zvednout špičky. To ještě uvidíte v některém následujícím videu, myslím si, že to bude hned video po tomhle, jak ten gel vlastně krásně funguje, on se úplně dokonale vyrovnává, ale zároveň nezatýká nikam ke stranám, k bočním valům, nic takovýho. Fakt se s ním pracuje úplně dokonale a ta samovyrovnávací schopnost, přestože v tom jsou ty skelný vlákna, je celkem skvělá. To fakt musím jako hodně pochválit. A úplně to samé to je, co se týče tohohle toho mléčního gelu, který teda, jak můžete vidět, je takovej polotransparentní, není tak úplně mléčně bílej, není tolik bílej, ale zase ta práce s ním je naprosto dokonalá, úžasná a fakt to musím jako pochválit. Já teďkon v poslední době zase přicházím na chuť trošku hustějším gelům a musím říct, že tohle jsou jedny z těch hodně lepších, co jsem vlastně za poslední dobu zkusila. Tak další tady mám ten Jelly Gel, který je právě tixotropní, to znamená, že když se s ním štětcem manipuluje, tak se vyrovnává, ale jinak stojí na místě. S tím jsem zatím ještě nepracovala na reálných nehtech, protože je teda trošku pravda, že těchto těch konzistencí já se maličko bojím. Ono na tom typu se mi to vyrovnává celkem dobře, není to vůbec nijak špatná práce s tím nebo takhle, ale na těch reálných rukách se pořád bojím ho prubnout, protože prostě ne u všech můžu testovat nové věci, ne u všech se můžu zdržet s tou modeláží a crcat se s tím vlastně. Tak počkám, až mi přijde někdo, na kom to budu moc vyloženě otestovat.
Ukážu vám taky, jak pracuju s úplně novým štětcem. Já si nejdřív, jak je slepený, tak se ho takhle otřu do suchý čistý buničiny, abych z toho vyprášila ten prach. Trošku to tím takhle jako projedu, aby v těch štětinkách vůbec nezůstalo takovýto lepidlo, čím to vlastně bylo slepený dohromady ten štěteček. Dám si opravdu pozor na to, aby tam ten prach nebyl, aby případně všechny vlákna, který se uvolní nebo tak, aby byly pryč. No a potom si vezmu nějaký průhledný gel, buď stavební, nebo třeba bázi, nebo něco takového, a ten štěteček v tom takhle vymáchám. Tady můžete vidět, že mi tam ještě jedno vlákínko z toho vypadlo a hlavně ten štětec je prostě takhle čistý, připravený už na to, že se s ním bude pracovat. Já teda si ho nechám asi na barvičky, protože jsem zjistila, že barvy se mi s tím nanášejí úplně krásně, to uvidíte za chviličku. Já teda tady to samozřejmě nanáším na tip, ale už jsem to zkoušela i na reálných nechtech a pracuje se mi s ním úplně krásně. On je hrozně stenčený v té špičce, takže se krásně dostanu až v uvozovkách pod kůžičku, takže pecka. Co platí ale u všech štětců, tak je potřeba ho otáčet při tom nanášení, aby nedělali řádky, zvláště při používání hustějších barviček. Takhle už vypadají ty gel laky a ten top coat pohromadě. Mně se to teda líbí moc, tady už to mám právě i zatopovaný, teda myslím ty barvičky, ten top coat už jsem znovu ničím netopovala, protože je bez výpotku. No a ještě si spolu rovnou nalepíme ten pilníček, respektive ten výměnný vlastně pilník na tu fialovou základnu. Já jsem k té základně dostala 5 dalších pilníčků a už jsem je spotřebovala, protože jsou jednorázový a naprosto dokonale pilují. Je to hrubost 100. Já jsem si to právě skválně nechala na delší nechty a pracovala se mi s ním úplně dokonale. Nádherně piluje. Tady už jenom jsem vyzkoušela takový rychlý zdobení s tou folií, co jsem v balíčku měla. To je jenom takový to zdobeníčko, co se nalepí jenom do výpotku barvičky a taky úplně pecka. Takže Nail Service, strašně moc děkuju za balíček a pokud vás něco zaujalo, tak mi dejte vědět v komentářích. Tak ahoj!